právě jsem dotočil sírový útěk. Neboli Cheese Escape. Je to obtížné získat těch 9 sírů a to, co už jsem ukazoval, je to jakože těžké, fakt jako... No. Ale to nás teď nemusí zajímat. Nás teď může zajímat Brawl Stars. No, Brawl Stars bych dal to iNus. No, vidíme podle času, jak to stihnu. A dal bych oba dva. Beru si Mortise. A no, takhle. No, furt šunkám, já si nemůžu. A no, dal bych jakože si nevím několik kol Brawl Stars a jí bych hrál. Potom jsem si zahrál moc rád s někým, jakože třeba to se vezmu, já zhrám. Ale já mám je blbé Wi-Fi, jo, takže lidi, promiňte. To nevezmu ale na jeden. No, dobrý. A já utíkám do chrám. Tak lidi, no, se k tomu vrátíme, že prostě zahrajeme si několik kol Brawl Stars. Ale taky jakože já tady uteču. Že by jsem byl nějaký srabík, ale já jsem nesílu utéct. No. Druhé místo by mohlo je stačit, takže dal bych 3 kola v Brawl Stars. Když jsem teď dohrál Cheese Escape, dal bych 3 kola v Brawl Stars. Potom bych natočil něco s brachou, tak takhle by to možná mohlo jít. Ano lidi? No tak lidi. Ajojoj. Máme Colt lidi. A my víme, že Colt je celkem silný, ale to... Oj. Těsně vedle. Colt je těsně vedle. To ale není dobrý, to prostě se mi nelíbí. Zabili jsme to Colta, což je dobrý. Dobrá zpráva. No a teď tady. No, Piper umřela. Ajajaj. Mě nestihla. No co udělala? Nic. Bohužel. Měla být rychlejší, no. A to tady je problém. Já jsem je rozdrtil. No, já běžím. Tak ten mi dal jinak, ale. No. Poslední kolo Brawl Stars. To se mi ale nechce nejvíc hrát. Brawl Stars, tak si dáme poslední kolo za nějakého Brawlera, kterého třeba Colta. Nebo 2 hry za Colta ještě a potom si dáme s bráchou video. Které bude uvidíte, až tě dohrajeme, jo? Tak uvidíte. Ale tak, jakože to bylo tak půl na půl. No půl na půl zrovna asi to nebude. Ne, no.
Oj, to se mi nelíbí. To se mi nelíbí. No víš, že tomu šelti můžu dát hit a jít takhle? No on to neví, ale my jsme zapomněli vzít tam to. Tady, koukej. Tady, hej. Hej, ty to nemůžeš vidět. Oj, uteč. El Primo, uteč. El Primo, utíkej, to dáš, El Primo, je to na tobě. Je to na El Primovi lidi, myslíte si, že to dá? Doufáme, že jo a zvládl to bez mě. To se mi líbí, ale teď se mi nelíbí, že ta Ems má moc Power Cubek a já ji nezabiju, protože já mám jenom 1000 HP. To na mě lidi. No Primo to zvládl, ale ten měl také, že chce HPek. Jdeme šejdík. No tak ty mě rozbombíš. Pojď El Primo, utíkej. El Primo. Uteč. El Primo, uteč. El Primo. Tak to je nejvíc napínavé kolo. Škoda. Druhé místo, ale to bylo velice napínavé kolo, lidi. Bylo to fakt těžký. Toto je poslední kolo. Ale tady to prostě... Bylo to velice napínavé. Skoro jsme vyhráli první, ale... To by jsem asi nedal proti Ems a... No prostě to bych nedal. Tak měli několik Power Cubek. Ale to nemění nic na tom, že bychom se neměli snažit. Já to tady prostředím, že mi to štve, takže celkem. Tak se mi to lidi seká. Tím já nic neudělám, protože mi to seká, já to nemůžu. Tím prostě nic neuděláme, no. Internet nám blbne. S tím asi nic dělat nemůžeme. Nebo taky můžeme, ale jdou po nás. Celíčka po nás. Oj. To nevádí, ale tak ahoj lidi.